Zdravím vás z Kapverdských ostrovů, konkrétně z ostrova Sol, který leží na severovýchodě všech Kapverdských ostrovů. Jak vidíte, nacházíme se v úplné Africe. Je tady horko, poměrně větrno díky tomu, že se nacházíme u oceánu, konkrétně Atlantského. Vzadu jsou vidět kopce, bohužel nevím, jak se jmenují, ale jsou pěkný. A de facto my jsme přímo na jeho východním cípu ostrova, tam odkud jsem vycházel, nějaký pohřebiště, ani nevím čeho, ale jsou tam jakýsi útvary z těch z kamení a tak. Jinak tady vlastně taková malá poušť, hnedka za městem. To je možná vidět, že tady asi moc nezaprší. A člověk jakoby má tolik dojmů, že nestačí vstřebat tak, aby je dokázal svými slovy nějakým způsobem popsat. Prostě Afrika je fantastický kontinent a člověk tady nazbírá spoustu inspirace, protože to je něco nevídaného. No. Bejt někde, kde ano, jsou tady turisti, ale nebrkáte o ně na každých 100 metrech, ale jste někde, kde prostě lidi vás zdraví halou. Jakmile řeknete, že jste Čech, mimochodem Čechů je tady poměrně hodně, tak hnedka dávají palce nahoru a naopak, když vidíte, nebo když řeknete, že něco o Rusákách nebo o Němcích, tak ty jejich pohledy nejsou úplně příjemnější. Takže asi to s náma není tak špatný, jak si myslíme. Konkrétně tady na Kapverdách máme dobré jméno, tak se ho neskazíme.